Drahý nebeský Otče, chceme ti poděkovat za tuto krásnou sobotu, za to, že můžeme se tady scházet u tvých nohou a učit se od tebe. Chceme ti děkovat, že ty jsi naším osobním učitelem a že ty nás uvádíš do veškeré pravdy. Tak tě chci prosit, aby tvé slovo zazářilo na naši cestu, abychom věděli, kam jít a co dělat, jaké jsou ty priority v této době. A prosím, požehnej Stevenovi, když bude hovořit, a nám všem dávej porozumění. Děkujeme ti za přítomnost toho svatého ducha a děkujeme ti, že povedeš také i celou naši planetu, i ty události a k tvému příchodu, aby každý, kdo touží být s tebou v nebi, mohl být připraven. Tak ti za to chválíme ve tvém jménu. Amen. Amen. Well, welcome once again to our Bible study class. Takže vítejte ještě jednou na našem studiu Bible. So we are going to continue with our development of the study of prophecy. Budeme pokračovat ve studiu proroctví, tam kde jsme skončili minule. We began last week with a thought and understanding of the book of Matthew 24. My jsme minulý týden začali s myšlenkami z knihy Matouše 24. kapitoly. In Matthew 24 Jesus tells us the reason why we have the book of Daniel. A tam nám říká Matouš důvod, proč máme knihu Daniel. The book of Daniel was a book of prophecy and Jesus mentions and teaches that we are to read the prophecy, we are to understand the prophecy and then to make preparations. Dobře víme, že Matouš je prorocká kniha a Pán Ježíš nám tam říká, abychom se snažili proroctvím porozumět, abychom mohli dobře udělat přípravu. Many times we have thought that prophecy is only about knowledge. Často si myslíme, že proroctví to je jenom o určitém poznání. We have thought, oh, I want to know about the first beast. Oh, I want to know the metals of the image. Přemýšlíme o tom, potřeboval bych vědět, co je tou první šelmou, anebo jaké jsou ty kovy na té soše. I want to know what, how many years are there, when do they begin, when do they finish, what comes after. A musím vědět, kdy začínají ty jednotlivé říše a kdy končí a co přijde po nich. But many times we lose the point. We don't get the point of the prophecy itself. Ale velice často nerozumíme tomu, co to proroctví samotné chce říci. The reason why Jesus gave us prophecy, it is because we must make preparations. Důvod, proč nám Pán Ježíš dává proroctví, je proto, abychom se správně připravili. How to be ready, how to be capable of carrying on what is prophesied. Nejenom jak se připravit, ale také jak se postavit k tomu, co mi proroctví říká, jak se plní. You can see this in Matthew 24 from verses 14 through 21. We read last time, so but for you to understand. Jak jsme minule četli, bylo to o Matouše 24. The verses were 20. Matthew 24. 21. 24, 14 through 21. Yeah. So. A od 14. do 21. verše. Tam jsme vlastně minule začali. Correct. So, the main point of Jesus when he himself talk about Daniel is how is the preparation all about. Takže to hlavní, co měl Pán Ježíš na srdci, když hovoří o Danieli, tak hovoří o tom, v čem bude ta příprava. Then we went to the book of Daniel, to the book of prophecy. A pak jsme šli až do knihy Daniel, kde jsme studovali už první kapitolu z této prorocké knihy. And
And then we come to chapter 1 of Daniel. Daniel chapter 1. A tam jsme viděli v té první kapitole. Daniel chapter 1 is the most important chapter of the whole book of Daniel. Ten základ, to co je to nejdůležitější z celé knihy Daniel. The other chapters of the book of Daniel talk about the times, the events, the aspects and everything about prophecy. Protože ty ostatní kapitoly z knihy Daniel hovoří o čase, o událostech a tom, co proroctví předpovídá. But Daniel chapter 1 teaches us how are we getting ready, how to get ready to understand and to live prophecy. Ale Daniel první kapitola, ta hovoří o tom, jak se připravit, abychom porozuměli správně proroctví, abychom ho žili správně. And we did see last Friday that the book of Daniel chapter 1 talks about the conditions that surround the person that wants to understand prophecy. A my jsme hovořili o tom, jaké jsou podmínky toho člověka, který vlastně chce rozumět a žít to proroctví. Co ho obklopuje? Everyone who wants to read and understand prophecy faces these same problems. Každý, kdo chce číst proroctví a chce mu rozumět, tak se setká se stejnými problémy. And they are big problems. A jsou to velké problémy. Number one was to have an education that deals with academics, with science, with knowledge and information. Tím prvním problémem bylo, že člověk musel mít vzdělání, které bude odpovídat akademické úrovni tehdejšího myšlení. This means that the system in which all of us are in, the system wants to push an education with information and science that will take away our readiness for prophecy. Znamená, že ten vzdělávací systém té doby, kdy se to proroctví plní, chce vzít z naší mysli právě tu myšlenku, jak se připravit na to proroctví. The second aspect of pressure that we have when we want to understand prophecy is the education of the system that completely changes our lifestyle, our way of living, our food, our everything we do. A ten druhý aspekt té přípravy je, že vlastně je nám vnucován určitý životní styl, který nám totálně vezme připravenost, bystrost, který nám vnucuje určitý životní styl, který nás otupí. And the last thing that the system wants to put in ourselves that will destroy our understanding of prophecy is to change our name, our character, our identity. A to poslední, co se bude snažit ten systém, který chce vygumovat to proroctví, je, že se nám bude snažit změnit identitu, jméno, abychom zapomněli, jaké máme poslání. We have seen last week how in all the Old Testament in Leviticus, you know, the Bible tells us that wine and alcohol and all these things destroy our understanding of spiritual things. My jsme minulý týden si četli texty z Levitiku, kde jsme mohli vidět to, jak víno otupuje a zbavuje nás soustředění na duchovní hodnoty. In the book of Judges 13:7, you can read my sister. Aha, knize soudců, 13. kapitole a tam 7. verš. Soudců 13 a tam od 7. verše si můžeme přečíst. A řekl mi, hle, ty budeš těhotná a porodíš syna. Teď nebudeš pít víno ani pivo,
a nebudeš jíst žádnou nečistotu, protože ten chlapec bude boží nazír od samého těhotenství až do své smrti. Mhm. When Jesus wanted to teach prophecy to somebody, first Jesus taught them lifestyle and food and nutrition. Takže když Pán Ježíš si přál někoho učit proroctví, tak nejprve ho musel naučit nový životní styl, novou výživu, to co jíst, to co pít. And Jesus came to this woman and taught her how to take care of her baby, so he will live according to prophecy. A tak i tady vidíme, že Pán Ježíš musel přijít za maminkou od Samsona a konkrétně jí říká, co má jíst, co má pít, tak aby její chlapec mohl být zasvěcen od mládí správnému porozumění proroctví. Jesus wanted this boy to be Nazarene, to be separated, to be dedicated for God's service. So he had to be re-educated. Pán Ježíš si přál, aby tento chlapec byl od začátku zasvěcen jemu, aby mohl vést boží lid k Hospodinu, a proto ta jeho výchova byla úplně jiná, stejně tak jako i jeho výživa byla jiná. That was the case of, you know, Samson, but then now we have in Luke chapter 1 verse 15 another person. A toto byl případ Samsona. Ale u Lukáše v první kapitole, tak tam máme podobný případ. Lukáš první kapitola a tam 15. verš nám říká něco o Ježíši Kristu. Neboť bude velký před Pánem vína, nebo o Janu Křtiteli, promiňte. Bude velký před Pánem vína a opojného nápoje se nenapije a již od lůna své matky bude naplněn Duchem Svatým. Mhm. If you see this, John the Baptist, he is now in the New Testament. You see, the Old Testament and the New Testament, they are both under the very same situation. There is no such thing, old times and modern times. No, the Bible is one, Old Testament and New Testament. Tady vidíte, že vlastně úplně ty stejné instrukce, které Pán Bůh dal mamince Samsona, tak dává vlastně i mamince Jana Křtitele a říká, že ani on se nesmí dotknout vína, nejíst nic nečistého, že? A vidíme, že Bůh je stále stejný, jak ve Starém zákoně, tak i v Novém zákoně. So, we see here this young man dedicated to God and also he had to have a re-education on his lifestyle. A tak vidíme, že tito mladí chlapci byli zasvěceni Pánu Bohu už od svého dětství a museli být vzděláváni v té boží výchově i v jeho životním stylu. And we can see, my brothers and sisters, the main point of prophecy, that you and I will be partakers of the communion with the Holy Spirit. A vidíme tam úplně ten nejhlavnější cíl toho proroctví, a tím je, aby ty i já jsme byli součástí a společenství s Duchem Svatým. Oh, my brothers and sisters, but we are facing now the same problem that Daniel had. He was taken to Babylon, and now you and I are exactly in the same situation, confrontation against Babylon. Ale vidíme, že ten problém, který měl Daniel, tak máme i my. Protože tak, jak on byl vzat ze svého vzdělávání a boží výchovy, tak byl vytrhnut do Babylona a převýchovy Babylona. A to je také i náš případ, protože se momentálně nacházíme v myšlení Babylona. In Daniel's time, Babylon wanted to re-educate Daniel in order to separate him from God, take away the Holy Spirit, and put in him a new name, a new identity. My vidíme, že v Danielově době se ten král a ten babylonský systém snažil vytrhnout ho z boží výchovy, změnit mu jméno, dát mu
úplně novou identitu, změnit muž výživu a celý jeho životní styl. And that is exactly what we are facing right now. If you please read Revelation 17:4-5. A to je ale přesně to, co prožíváme my v dnešní době, tak jako můžeme číst ve Zjevení 17 od 4. verše do 5. Ta žena byla oděna purpurem a šarlatem, ozdobena zlatem, drahými kameny a perlami. Ve své ruce měla zlatou číši plnou ohavností nečistot svého smilstva a na svém čele měla napsané tajemství Babylon, ten velký, matka smilnic a ohavností země. If you pay attention what the character of Babylon, of Satan, you know, behind Babylon, what is his true character? The Bible says is mystery Babylon the Great. Babylon has a great mystery. Když se podíváte na tu charakteristiku té ženy a její jméno, tak vidíte, že má na čele napsáno Babylon, a tajemství, že? A Babylon v sobě skrývá určitá tajemství. If you just pay attention to what we are reading, have you noticed that the educational academy system that we have in the world, the more you want to scale in your academic education, the more complicated the terms and the words become, right? Všimáte si té úrovně toho vzdělávacího akademického systému tohoto světa? Čím víc chcete být in a chcete být nahoře, tak musíte používat komplikovanější a komplikovanější slova a terminologii. Right? Someone who has a very high degree, you know, a PhD or a master's degree, uses a language that many of us other people are like, what is he saying? I don't understand those words. Jo, většinou jsou to ti lidé, kteří mají ty vysoké tituly, PhD a různé jiné CSC a profesoři a používají jazyk a výrazy, kterým my kolikrát vůbec nerozumíme. Obyčejný člověk se takto nevyjadřuje. You know, it's because the character of Babylon is such that teaches you that knowledge is something mysterious. Protože tento systém vás vyučuje, že poznání to je něco tajemného. When Jesus came and he preached the gospel, even the children could understand. A přitom, když Pán Ježíš přišel a on kázal evangelium, tak tomu dokázali rozumět i malé děti. And there were people that, you know, they didn't have worldly education, but were willing to have the education of the Holy Spirit, and they spread the gospel to the world. A byli tam lidé, které Bůh si mohl použít. Oni neměli světské vzdělání. Oni měli pouze upřímné srdce a základní poznatky. A právě proto, že nebyli přeprogramovaní, si je Bůh mohl použít, aby přinesli evangelium celému světu. With Babylon and the system of Babylon, only a few people can have knowledge. The rest, they don't have knowledge. Systému Babylona, tam může být jenom určitá malá hrstka vyvolených, kteří mají to poznání a jakože pronikají a rozumí, a ti ostatní jsou ty gojem, ty, kteří ničemu nerozumí. Interesting. We are thinking about these issues, these points, because Jesus told us to be prepared, to be ready and to understand these situations. A právě proto přemýšlíme o charakteristice této doby a Babylona, protože Pán Ježíš si moc přál, abychom byli připraveni na tu situaci, do které se dostaneme. The Bible continues saying that Babylon is also the mother of fornication and the abominations of the earth. Bible tady charakterizuje Babylon ještě jako nejenom tajemství veliké, ale i matka smilnic a ohavností země. And we understand these words, but I would like to think about the word abomination. What is that? My rozumíme tomu významu, že co to znamená, že se jedná o smilstvo,
ale chtěl bych se nad tím ještě více zamyslet. So let's look in the Bible what abomination has to do with, and let's see in Deuteronomy 14:3. Budeme se tedy dívat do Bible, co znamená ta ohavnost. Podíváme se do 5. Mojžíšovi 14. kapitoly a tam 3. verše. Nejest nic ohavného. Solo jest to. No, solo jest to. Very good. The Bible says abomination has to do also with things that you and I can eat. Aha. A ohavnost to má taky něco co dočinění s tím, co já a ty můžeme jíst. Let's look in Leviticus 7:21. Podíváme se také do 4. Mojžíšovi, Levitikus je 4. nebo 3. Levitikus je 3. Ne, no, to je 3. Jo. Takže do Levitikus chapter 7:21. Aha. Do kapitoly 7. a tam 21. verš. A tady čteme. Když by se člověk dotkl čehokoliv nečistého, lidské nečistoty nebo nečistého zvířete či čehokoliv nečistého, hodného opovržení, jedl by z masa obětovaného hodu pokojné oběti patřící Hospodinu, takový člověk, ať je vyhlazen ze svého lidu. So when you understand and when you read more what these were unclean things, they were, you know, considered to be abominable when you would connect or touch things that were unclean. A když se tady zamyslíme nad tím správným významem toho slova nečistý, tak tam se jednalo buď to o jezení něčeho nečistého, anebo o dotknutí se něčeho, co bylo nečistého. And the Bible says in this verse that if you eat flesh that was given in sacrifice for idolatry. A tak Bible hovoří o tom, že když se něčeho nečistného dotkneš, tak potom máš mít určitou oběť, která je obětí za tu nečistotu, za jakoby modlářství, za smilstvo. That means that things that were given to destroy your connection with the Holy Spirit, those things would become considered by the Bible as an abomination. Jinými slovy, jedná se tady o určité věci, které měly přestříhnout a zničit to spojení mezi námi a Bohem, to, že Duch Svatý na nás působí, tak to všechno bylo nazváno v Bibli nečistotou, ohavností. Abomination has to do with something not clean, something dirty. Takže ta ohavnost má co dočinění s něčím, co není čisté, s něčím, co je znečištěné, špinavé. How do we like to keep our body, our face, our system clean or unclean? Jak my si přejeme zachovávat naše tělo, náš systém čistý nebo nečistý? How do we like to keep our home, the place where I sleep? I like to keep it clean or dirty. A co třeba váš domov? Chtěli byste ho mít špinavý anebo raději čistý a uklizený? How is the surroundings of the place where I live? Is it clean? Do I take care of, or is with piles of trash, you know, being thrown all over? A jak to máte kolem vašeho domu? Máte krásné čisté prostředí kolem vás, anebo máte tam hromady odpadků? It's interesting that pandemics gave us a good lesson on hygiene, right? Wash your hands, you know, don't touch things, you know, to be worried about clean. A vidíme, že i během pandemie jsme kladli velký důraz na to, abychom dodržovali hygienu, umývali si ruce, čistili všechno od bacilů, že? So, let's think. All these things are for us to think
on what is abomination, okay? All these things that have to do with our normal life. A všechny tyto věci, které mají co dočinění s naším normálním životem, nám pomohou pochopit ten význam toho slova ohavnost. Let's look to the book of Deuteronomy 22:5. Podívejme se do 5. Mojžíšovi 22:5. Ať není oblečení muže na ženě a muž nechť neobléká oděv ženy, a protože každý, kdo dělá takové věci, je ohavností pro Hospodina tvého Boha. The Bible tells us that even our clothing have to do with our identity. A Bible nám říká, že dokonce i náš oděv má co dočinění s naší identitou. Wasn't the name, the identity, something that Babylon wanted to change in Daniel's time? To, že žena má mít svůj oděv typický pro ženu a muž pro muže, to je taky určitá část té nečistoty. A dobře víme, že právě i v Babylonu se jednalo o to oddělit, zničit tu identitu, kdo je kým. The Bible says that when people want to change the clothing, want to change the identity of their physical gender, then is a time of very troubled situation. Bible hovoří o tom, že když člověk chce změnit svou identitu, kým je, jestli je žena nebo muž, takže to je velice problematické a Pán Bůh to nazývá také ohavností. God says that when people do that, it's time for abomination. A proto to Bible nazývá před Pánem Bohem, pro Boha je toto ohavnost, tento hřích. Do we have those problems in the Czech Republic? Mm. I don't know. Oh, maybe yes. You can answer. Yeah, next to us. Máme tento problém i v České republice, že lidé mění svou identitu velmi často, že? Well, we can see the whole world with this mentality now, with this new doctrine that you are free to change if you don't like what you are, right? Mm. Vidíme, že ta mentalita tohoto světa vede všechny k tomu, když se cítíš jinak, někým jiným, máš svobodu, můžeš se změnit, můžeš se považovat za jinou osobnost. Let's go to Leviticus 18, 22 and 23. Podíváme se do 3. Mojžíšovi 18 a tam 22. a 23. verše. Leviticus 18. 22 až 23. S mužem nebudeš souložit, jako se souloží s ženou. Je to ohavnost. S žádným zvířetem nebudeš mít pohlavní styk, aby ses s ním poskvrnil. Ani žena se nepostaví před zvíře, aby s ním obcovala. To je zvrhlost. You see what the Bible says, what is abomination? Abomination has to do with all this change of mentality. Teď už chápete, co všechno Bible definuje, co je ohavností. Má to co dočinění s totální přeměnou naší mentality. And the last word that the verse 23 finished, it says it is confusion. A jak jsme četli ten 23. verš, tak tam je řečeno, že je to zvrhlost anebo zmatek. God is not the author of confusion, but of a sound mind. A Bůh přece není Bohem zmatku, on je Bohem pořádku, zdravé mysli. So we are seeing what happened to Daniel, what was happening in that time? Takže teď už vidíte, jaká byla snaha převychovat Daniela a jeho mentalitu v tehdejší době. And why Jesus said, understand Daniel, see how he got prepared, he understood how to be ready to understand prophecy, because all of you have to go through the same thing.
A proto Pán Ježíš říká, vy musíte nejprve porozumět Danieli, jeho situaci, jeho převýchově, abyste byli připraveni na to, čím vy budete všichni muset projít. Let's go to Leviticus 18:30. Půjdeme do té stejné kapitoly Levitiku, 18. kapitoly, ale tam budeme číst 30. verš. Zachovávejte můj řád, abyste nepáchali nic z těchto ohavných zvyklostí, které se páchaly před vámi, a neposkvrňujte se jimi. Já, Hospodin, jsem váš Bůh. Okay, so we can see, my brothers and sisters, the call of Jesus. How to get ready, how to be prepared to face prophecy being fulfilled. Takže my vidíme to Boží povolání dnes, zachovávejte můj řád, vraťte se k tomu mému stvoření, k tomu mému obrazu, a tím se připravíte na to čelit té opozici, tomu vymývání babylonskému, které bude před vámi. The system of Babylon prepares the person to accept and to experience all these changes in the mind. Systém Babylona připravuje člověka, aby přijal všechny tyto mysli, převýchovu mysli a hodnot. And it will take finally to one of the most mature experiences of abomination. This will be in the book, I will tell. Yeah. A pokud se necháváme takhle systematicky převychovávat těmi hodnotami Babylona, tak to nás velice brzy přivede k tomu, že v nás bude převládat světské myšlení, tak jak budeme nyní číst. Let's go to Deuteronomy 27:15. Máme o tom záznam v 5. Mojžíšově 27:15. Aha. 27 a tam má verš 15. Proklet buď muž, který si učiní tesanou či litou modlu, ohavnost pro Hospodina, dílo řemeslnických rukou, a tajně si ji uloží, a všechen lid ať ji, a všechen lid ať odpoví amen. My brothers and sisters, one of the horrible, bad dangers that we face is to be in such a confusion by these experiences that we will not understand how is the situation of adoration. A protože tady se hovoří o tom, že proklet má být každý, kdo si vytvoří vlastního Boha a jemu se klaní, odkloní své srdce od Boha, tak Bůh nás tady připravuje na to, že jeden z těch hlavních svodů bude špatný způsob uctívání. It's so sad, my brothers and sisters. The more someone has connected with the system of Babylon, the most that person has studied philosophies or subjects of academy from the world, the more difficult will be for that person to know Jesus and to be prepared. Takže je to skutečně velice smutné, protože čím více člověk studuje světské vzdělávání a současné filozofické názory a postoje, tak tím méně tento člověk je schopen připravit se na skutečnou tu Boží realitu. We can see how much confused God's people turn out in the book of Ezekiel, chapter 8, and it was lots of verses, but I'm just going to give a summary, you know, where God tells Ezekiel to see in what state of confusion are God's people. A asi nejlepší popis toho, v jakém zmatku bude Boží lid, je, když byste si pročítali Ezechiel 8. kapitolu. If you read, please read verse 6. Například, když si otevřeme Ezechiele 8. kapitolu a tam verš 6. Ezechiel 8 a tam verš 6.
Pak mi řekl, lidský synu, vidíš přece, co páchají? Velké ohavnosti, které tu páchá dům izraelský. Aby se vzdálil od své svatyně, znovu uvidíš ještě větší ohavnosti. Brothers and sisters, we have to face a real problem. When God's people loses the understanding of the sanctuary, they will get confused and fall into abominations. A vidíme, bratři a sestry, že když Boží lid ztrácí svůj zrak od nebeské svatyně, tak najednou přichází ten zmatek a dostávají se právě k těm ohavnostem. We as Adventist people have been prepared by the Lord to understand the Bible, especially the three angels' message that deals with the cleansing of the sanctuary. My jako Boží lid jsme Pánem Bohem byli připravováni k tomu, abychom porozuměli významu celé svatyně. A zvláště pak těm událostem, které se týkaly očištění nebeské svatyně kolem roku 1844. The message of the three angels message says, fear God and give glory to him, for the hour of his judgment has come. Dobře víme, že to poselství tří andělů, tak ten první anděl říká, boj se Boha a vzdej mu čest, neboť nastala hodina jeho soudu. Judgment, the cleansing of the sanctuary. A Boží soud znamená očištění svatyně. God gave us this message in order to be protected against the instructions of Babylon. Bůh nám dal tady toto poselství o svatyni právě proto, aby nás chránil od toho zmatku a falešného učení Babylona. Sadly, I ask, what are we learning in the schools from our institutions? A tak se vás skutečně smutný musím zeptat, co se ale učíme na našich školách a také i na našich institucích. Are we understanding and studying about our preparation in the sanctuary, or are we studying philosophies that only take us away from the knowledge of this end time message? Studujeme dobře, abychom porozuměli duchovní význam svatyně, očištění charakteru, vítězství nad hříchem, anebo spíše studujeme jenom filozofie těch různých teologů a světských filozofů, které nás odvádí od toho skutečného zaměření na dílo očištění ve svatyni. Please read there in Ezekiel 8. Please read verses 15 and 16. Budeme v tom Ezechieli v 8. kapitole pokračovat ve verši 15. a 16. Řekl mi, viděl jsi přece lidský synu, znovu uvidíš ještě větší ohavnosti, než jsou tyto. Pak mě přivedl na vnitřní nádvoří Hospodinova domu. A hle, u vchodu do Hospodinova chrámu, mezi předsíní a oltářem, je 25 mužů zády k Hospodinu, k Hospodinovu chrámu, a tváří k východu a sklánějí se před sluncem na východě. Can you imagine the people of God praying in the church, turning away from the sanctuary message and accepting and worshiping the day of the sun, Sunday? Dovedete si to představit, že v Božím chrámu, v Boží svatyni, Boží lid se najednou otočí zády k Hospodinu a začne se klanět slunci, uctívat možná sluneční den? How can that be? Is that possible? Myslíte si, že je to vůbec možné? Je to normální, aby v Božím lidu k něčemu takovému došlo? That would never happen. Oh no, that is not possible. No. Ne, to se nikdy nemůže stát. V naší církvi světíme sobotu, to se nám nemůže stát. But the Bible say, yes, that's possible when the people of God takes away the knowledge of the sanctuary and the present time message, then automatically
we fall into deception, confusion, and then this situation of abominations. Ale Bible říká o tom, že ano, to je možné, to se odehraje. A když Boží lid se přestane soustředit na poselství ze svatyně a začne se soustředit na to, co je běžné v Babyloně, běžný způsob myšlení, tak se najednou začne měnit podle té ohavnosti zpustošení. And the Bible foretells that those who were once the people of God will worship Sunday. A Bible říká, že ti, kteří jednou uctívali Hospodina, nakonec budou uctívat neděli, slunečního Boha. Do you want to be spared? Do you want to be safe from that? Chtěli byste být před tímto uchráněni? What happened to Daniel? Did Daniel got caught up by the system of Babylon, or he was spared? What did he do? Co se stalo s Danielem? Byl on zachráněn od toho systému Babylona, anebo tomu také propadl? Co dělal Daniel? When we read Daniel chapter 1 verses 8 through 16, we'll find the answer. Když si budete číst první kapitolu od 1. po 16. verš, tam uvidíte tu odpověď. Daniel had to use his mind and psychology, you know, by given by God to be able to ask permission to be granted the option of not contaminating his body with the food of Babylon. Daniel dostal od Pána Boha zvláštní dar taktu, vyjednávání, inteligence, aby uměl se postavit v té manipulaci tehdejšího myšlení, aby uměl se vymanit od toho vlivu převýchovy, i co se týkalo životního stylu, a postavit se věrně za Pána Boha. The Bible says that God gave him grace and goodwill with the servants of the king, so they could, you know, mingle with him and be support, so he can be spared of not partaking of that food. A Bible hovoří o tom, že Pán Bůh mu dal milost, aby nemusel se podílet a nemusel se znečišťovat právě tím nezdravým jídlem. Sometimes it is not easy to choose to eat healthy, because people will tell, oh, you don't need no cheese. Why? You know, you don't need that. Oh, you are not. You are fanatical. You are, you know, reformist. You are all these things. Někdy to není jednoduché, že? Postavit se na stranu Pána Boha, zůstat mu věrný v otázce výživy. Lidi vám řeknou, že ty jsi nějaký divný a ty nejíš sýr a ty tady pohrdáš tím, že jsem ti připravil nějaké maso. And we have to struggle in this life against a lot of pressure. A tak my musíme opravdu moudře bojovat proti velkému nátlaku, který je proti nám. And yes, we need a time of trial. Yes, we need to suffer some. Ano, a my budeme muset procházet zkouškami, protože v nich se tříbíme. I to utrpení je pro nás dobré. But Jesus will give us the way out. Ale Pán Bůh má vždycky připravenou cestu ven, pokud se rozhodneme zůstat mu věrní. And we can see as we continue reading the book of Daniel 1 that he also protected his mind against the academy and philosophies that he was receiving while he was studying in Babylon. A když budeme pokračovat ve studiu první kapitoly Daniela, tak vidíme, že Daniel si také velice chránil svůj mysl, aby byl ochráněn od té filozofie Babylona. And we can see that God gave Daniel the gift of understanding dreams and visions, the gift of understanding prophecy. A tak vidíme, že právě proto Pán Bůh dal Danieli zvláštní dar, že on mohl vidět více dopředu, protože dostal dar porozumění budoucnosti, porozumění proroctvím a snům. So, if we want to comprehend prophecy and discern the situations going on, we must first endure the battle, you know, the fight
with our habits and our diet and lifestyle. A tak pokud chceme porozumět správně proroctvím a být připraveni na tu dobu, ve které se proroctví plní, tak nejprve musíme začít bojovat se svými zlozvyky, se svým nezdravým životním stylem. That was the shield that protected Daniel, and when the time came, when he was pushed to worship someone that was not God, he remained faithful. To byla ta ochrana, ten štít, který Daniel měl před sebou. A když potom přišly zkoušky v těch dalších kapitolách, které zkoušely jeho víru, on už zůstal pevný a zakořeněný v Kristu a v jeho pravdě. He was cast into a lion's den, right? A Daniela přece hodili do jámy lvové, že? Can you imagine what are the consequences of your fidelity, of your desire to remain protected and to be faithful to what God has said? All these trials you have to face? Dovedete si vůbec představit, jaké mohou být až důsledky toho, když se rozhodnete být Pánu Bohu věrní? Jak daleko můžou dojít ty problémy, těžkosti a zkoušky, když budeme chtít zůstat stát za pravdou? But God deliver him. Amen? Ale Pán Bůh Daniela vysvobodil. Amen? We can see God is faithful. God is good when he gives us something is for our well-being, for our goodness and for protecting us. My můžeme z toho vidět to jedno, že Bůh je věrný, že Bůh je k nám velmi, velmi dobrý a že pokud se rozhodneme zůstat mu věrní, tak on nás vždycky bude chránit. And this is how we are getting prepared for all the events that happen to come with prophecy. A toto je způsob, jak se připravujeme na všechny ty události, které se budou vyvíjet potom, jak se proroctví rozvine. We are about to finish the meeting today. Please go to Matthew 24. A tak na závěr se vraťme znovu do Matouše 24. kapitoly. And please read verses 16 and through 20, please. 16 through 20. Budeme číst verš 16. až 20. Tehdy ti, kdo budou v Judsku, ať utíkají do hor. Kdo bude na střeše, ať nesestupuje, aby si vzal věci ze svého domu. Kdo bude na poli, ať se nevrací zpátky, aby si vzal svůj plášť. Běda těhotným a kojícím v oněch dnech. Modlete se, aby k vašemu útěku nedošlo v zimě nebo v sobotu. Neboť tehdy bude velké soužení, jaké nenastalo od počátku světa. Až do nynějška a nikdy potom už nenastane. 22? You see? 21. It's okay. Yeah. Okay, so, in the verses we just read, we can see clearly all the aspects of lifestyle being affected, right? A tak v těch verších, které jsme teď četli, vidíme, že všechny aspekty životního stylu bude se jich to týkat. What is the meaning? Have you ever been into a mountain? Have you ever been to a mountain? Už jste někdy bydleli na horách? Or you know, when you think about a mountain, you think, oh, how beautiful, how nice, but when you are climbing the mountain, you start feeling tired and cold. A nám se tam líbí, je to krásný, je tam hezký výhled, hezká příroda, ale když musíte po horách každý den šplhat nahoru a dolů, tak jste pořádně unavení a najednou je vám tam zima a jste tam sami. So we can see here, you know, as the verses continue, he who is in his house and has his beautiful home, you know, the Bible says he will understand that he is not to depend on those things when he has experienced the call to live in a preparation experience. A tak vidíme, že i my, kteří jsme zvyklí na pohodlí svého domova,
na bezpečí, na určité zázemí. Přijde doba, kdy Pán Bůh nás povolá a teď už je třeba opustit tohleto zázemí. A teď už je třeba žít na osamělých místech a Pán Bůh nás připravuje tím proroctvím k tomu, abychom nelnuli k materiálním věcím tohoto světa. When you go to the mountain, you can no longer go to the university, right? Protože když jdete do hor, tak už vůbec nemůžete dál chodit na výšku nebo na univerzitu. Or your job, right? You can no longer go to your job because you will have to go to the mountain. A už ani nemůžete si píchnout v práci a jít do svého běžného zaměstnání, protože musíte utíkat do hor. As you understand the preparation experience, you understand the call of God. A když rozumíte té zkušenosti a jak se připravit, tak čím dál tím více nám bude jasnější to Boží povolání, vyjdi z něho. Get out, my people, in Revelation 18:3. Tak jak říká Zjevení 18. kapitola a 3. verš, Boží lidé, vyjdi z toho Babylona ven. The time comes when those who have children, they are the small children, mothers, fathers with the small children, they will have a hard time because the system wants to take the children away. Přichází doba, kdy i ti, kteří budou mít malinké děti, kojící ženy, tak budou mít velké těžkosti s těmi dětmi, protože ten systém jim ty děti bude chtít převychovat, bude jim je chtít vzít. If you have a child and you don't send your child to the school, the government says, oh, you're not good father, good mother, not good. Take away your child away from you. Pokud budete otec a matka, který budete mít dítě povinné školní docházkou a vy je nebudete chtít posílat do škol Babylona a oni řeknou, ne, to není správně a pokud neměníš je vychovávat tak, jak my chceme, tak my ti to dítě vezmeme. And the Bible also says in the other verse that be aware that you have not developed strength to handle climate changes. A Bible také říká o tom, že si máme vytvořit určitou odolnost vůči změnám klimatu. Do we have climate problems now? Everybody worry about climate change? Máme všichni problémy s klimatem, každý vidí, že jsou tady živelné katastrofy a vidíme to. The Bible say, watch out that you are not caught up with the climate change issue. A Bible říká, dejte si pozor, abyste nebyli přistiženi právě v té otázce té klimatické změny. Now, what was the verse that is speaking about the climate change? That is right there in 20. To je 20. verš, který říká, modlete se, aby k vašemu útěchu nedošlo v zimě, anebo v sobotu. So, the winter or Sabbath? That's the question about the climate. That's right. I ask a question. What is something that comes connected with the situation of climate change? What other thing they are putting in the problem? Sabbath. Wow. Takže ta otázka je, protože tady je řečeno, modlete se, abyste nebyli přistiženi nebo přinuceni k útěku v zimě, anebo v sobotu. A vidíte, s čím je ta klimatická změna spojena. Zima a sobota. A to jsou dvě věci, ve kterých budeme přitlačeni ke zdi. The encyclical Laudato Si, given in 2015, says that Sunday is the special day for the family in order to protect the world from climate change. A v encyklice Laudato Si z roku 2015 se můžete dočíst, že lidem byla dána neděle, aby měli den pro rodinu, aby byli ochráněni od klimatických změn. So, everyone is going to be caught up in this system. Takže s přicházejícím nedělním zákonem každý bude v tomto systému nějak dotčen, někde ho to přitlačí. What Jesus
told his disciples, God's people, what did Jesus say? Get out. Co řekl, co říká Pán Ježíš svým učedníkům? On říká, vyjděte z toho města, nebuďte tam, musíte se osamostatnit. Brothers and sisters, we are finishing right now, but I want to finish with these two verses. Let's go to 1 Corinthians 6:19. A tak na závěr si přečteme ještě dva texty. 1 Corinthians 6:19. Takže 1 Korinským 6 a verš 19. A tam čteme. Nebo nevíte, že vaše tělo je svatyní svatého ducha, který je ve vás a kterého máte od Boha? Nevíte, že jste sami svoji? The word of God tells us that our only option to live, our only option to secure our salvation is to allow the Holy Spirit change our mind and take care of our body, everything. Bible nám říká o tom, že jediný způsob, jak se dostat ven z toho Babylona, je, když dovolíme Duchu Svatému, aby v nás celé přebýval, abychom se stali jeho chrámem, jeho svatyním, aby proměnil celé naše myšlení i celou naši bytost. And that is the antidote. That is the medicine that we need in order to be protected by God from all this evil that the system of Babylon wants to do with God's people. A to je to antidotum, které Pán Bůh nám dává, abychom byli ochráněni od tlaku Babylona a jeho lidí, abychom zůstali věrní na straně Boží. Brothers and sisters, as far as events, almost all Daniel has already been fulfilled. A few little things are left. But are we ready? Drazí přátelé, téměř celá kniha Daniela už se naplnila, už zbývá jenom pár maličkých detailů. Ale otázka je, jestli my jsme připraveni. We are experiencing in our own time everything that the Bible say that had to be fulfilled before Jesus will come. My prožíváme v naší době všechno to, co Bible říká, že se musí naplnit těsně před Kristovým návratem. Are we getting ready? Připravujeme se na to. I pray that we will do all our efforts to ask God to give us the strength to make important decisions to separate ourselves from all this evil from the Babylonian system. Já se moc modlím za to, aby nám Pán Bůh dal sílu, abychom dokázali vymanit se z toho silného vlivu Babylona, světského myšlení a dostali se do té Boží reality. So with this in mind, I pray that you and I will decide to be faithful to the Lord and let's pray. A tak s touto touhou v mysli chci se modlit za vás i za sebe, aby jsme byli věrní a v té zkoušce, té poslední, která přichází na tento svět. Můžeme sklonit své hlavy k modlitbě. Dear Father in heaven, we come to you at this time. Drahý Otče v nebesích, přicházíme k tobě v tento čas. We thank you for this Sabbath day that you grant us. Děkujeme ti za tento sobotní den, který nám dáváš. That remind us, Lord, that you are a loving Father. Který nám tolik připomíná, Pane, že ty jsi naším milujícím Otcem. That you desire that we come to you. Že toužíš potom, abychom k tobě přicházeli. And everything that has separated us from you, that you will remove from us. A abys od nás, Pane, odstranil všechno to, co by nás oddělovalo od tebe. Help us to make right decisions. Pomoz nám, Pane, dělat ty správná rozhodnutí. In the little things of our daily life. Už v těch maličkých věcech tohoto každodenního života. That will prepare us
or those that will eventually determine our destiny. Aby nás věrnost v těch malých věcech připravila na tu věčnou zkoušku, která rozhodne o našem věčném osudu. Be with all my brothers and sisters in Europe, in the Czech Republic, in the other countries. Požehnej prosím mým bratřím a sestrám v Evropě, v České republice i v ostatních zemích, kteří tě hledají. That you will give them strength, you will give them endurance and fidelity. Prosím, dej jim sílu, dej jim vytrvalost a věrnost až do konce. And also to all of us as well. A také nám všem tady. Thank you and we pray in the name of Jesus. Amen. Děkujeme ti, že nás slyšíš ve jménu Ježíše Krista. Amen. Amen. Gracias. Así que podemos tener algo nos preguntas? Sí, claro. Ok. Takže teď je čas na vás, přátelé. Máte-li nějaké dotazy k tomu, jak čelit převýchově Babylona, tak můžete se zeptat. Možná máte konkrétní problémy, jak řešit některá etická a některé etické otázky. Steve tady mluvil o určitém antidotu. Could you maybe more specify the antidote? You spoke about 1 Corinthians 6:19, that we are the sanctuary. So, like the analogy of the heavenly sanctuary and our body, you see it like a temple. Aha, no puedo escucharte. Thank you. Thank you. Yes. The Bible is so clear and so wonderful that always connects everything. Bible je úžasná, protože ona propojuje mnoho obrazů. What Christ is doing in the most holy place. To, co Kristus nyní dělá ve svatyni svatých. He is before God washing our lives from all sins. On před Bohem obmývá a očišťuje náš život od všeho zla. And while he washes our lives before God with his blood, a zatímco on před Bohem svou vlastní krví obmývá a očišťuje naše životy, the Holy Spirit also cleanses us here in our mind and body. Tak zároveň Duch Svatý nás očišťuje tady na zemi, naši mysl, ale i naše tělo. So we can take the right decisions for our lifestyle, our food, our everything we do. Abychom mohli vždycky udělat to správné rozhodnutí v našem životním stylu, ve všem, co děláme. And this is also, if you read there in 1 Corinthians 3:16-17. A to máme i v 3. kapitole 1. Korinským, kde máme verše 16. a 17. Ať, počkat, 16. Nevíte, že jste Boží svatyně a že ve vás bydlí Duch Boží? Ničí-li někdo Boží svatyni, zničí Bůh jej, neboť Boží svatyně je svatá a tou jste vy. So you see that the experience of sanctification is not only in heaven, is not just Jesus cleaning our names, but also here in our experience, we will begin to live a life that goes in harmony with the sanctity of God. Tak vidíme, že to, co pro nás Pán Ježíš dělá v nebeské svatyni, že obmývá naše jména a svou krví, tak se to dotýká naší každodenní zkušenosti tady na zemi, abychom my žili ve svatosti a v každém aspektu s Bohem, abychom pokorně chodili s ním v milosrdenství i spravedlnosti. Can you just please read Revelation 7?
Když budeme číst Zjevení a tam 7. kapitolu, Zjevení 7. Aha. And can you please read just a moment? Can you read please verse 14 through 17? A když budeme číst od 14. verše, řekl mu: Můj pane, ty to víš. On mi řekl: To jsou ti, kteří přicházejí z velkého soužení a svá roucha vyprali a vybílili v krvi Beránkově. Proto jsou před Božím trůnem a slouží mu v jeho svatyni dnem i nocí. A ten, který sedí na trůnu, nad nimi roztáhne svůj stan. Již nebudou hladovět ani žíznit. Neublíží jim slunce ani jiný žár. Neboť Beránek, který je uprostřed trůnu, je bude pást a povede je k pramenům vody života. A Bůh jim setře každou slzu z očí. Yes, so we can see that one day that will be a real experience, physical experience to be forever with the Lord, right? Takže vidíme, že jednoho dne se to skutečně uskuteční konkrétní zkušenost, kdy budeme už s Bohem. But prior to that physical event and experience, there is a physical experience with a connection between heaven and our own experience here. Ale dříve než se to uskuteční, tato proměna, tak je tady konkrétní fyzická zkušenost, kdy žijeme s Bohem tady na zemi a očišťujeme se díky působení jeho ducha už tady na zemi. And we will study more on this subject. A o tomto celém tématu budeme studovat více. Thank you so much. Yes. So we are the sanctuary, that's why we need to take every little thing like a holy. Amen. Takže to, že jsme svatyně, to znamená, že nejsou věci maličkostí, že je třeba přistupovat k maličkostem jako k věcem, které se jsou svaté a nepatří třeba do svatyně. Včetně té hudby. Tak jak studujeme, že jaká hudba patří do svatyně a která tam nepatří. Jaké jídlo, jaké oblečení tam patří. So all the aspects, not only food, clothing, but also the music, it all concerns the sanctuary, right? We have the culture. When you study the, when you study the book of Daniel, remember that when they build the statue to worship, they play music to induce the people to worship the idol. Když budete studovat knihu Daniela, tak vidíte, že hned v 3. kapitole vidíme, že používali hudbu, aby donutili lidi, aby se klaněli tomu systému. So what is the music of Babylon that induces you to worship an idol? A jaká babylonská hudba je tady kolem nás, která nás nutí, abychom se klaněli tím světským modlám? Has this music of Babylon come into the church? Přišla tato hudba Babylona k nám do církve? Oh yes, definitely. We have to think, yeah? We have to think all these things. What happened in the book of Daniel is the experience of Daniel facing the events of prophecy. My musíme o všem tomto přemýšlet, protože to, co se stalo v knize Daniel, to je to, co se bude dít v dnešních dnech a vidíme, že to proroctví se úplně přesně naplňuje, že před koncem doby milosti se tato hudba dostane do církve a my ji tu máme. And that's why Jesus told us, if you understand the life of Daniel, you understand what's going on. A proto Ježíš říká, když rozumíte životu Daniele, tak chápete, v čem je ta příprava, čím budete muset projít. And you will know what to do. A pak budete vědět, co máte dělat. Amen. So. Thank you. Okay, a ještě někdo jiný máte dotaz? Any other questions? Bylo to jasné? Tak se budete těšit na středu. So we are looking forward very much to Wednesday. Now you will have the topic about digestion. But I'm so terrible. I put two topics together if you survived it, because I tried to connect also the not only the digestion but also some of the problems, because this will be like only appetizer
for the seminar in Slovakia. So if you don't mind, is it possible to have the digestion together with some of the problems of digestion, put it together? You can have it as long as you want. Yeah. Oh yes. Uh-huh. In fact, you can. You know, you will be like the monitor, as the meeting. Mm-hmm. So you can direct, you know, if you see there is a need for expanding in a certain area or connecting with other subject, mm-hmm. go ahead. Okay. This is how things develop. Okay. Takže já jsem se ho ptala, protože ve středu má probírat způsob, jak Pán Bůh stvořil naše tělo a jakým způsobem vlastně by mělo správně probíhat trávení. A také i ten obraz na tu svatyni, jak výživa, jakou roli hraje v tom našem chrámu. Ale dala jsem k tomu, poprosila jsem ho i o to téma, aby nám trošičku, už jsme si se připravili na ten seminář, který má být na Slovensku, o to téma, jaké mohou být poruchy právě při trávení. Takže on říkal, že není problém, že to propojíme a že kdybyste měli konkrétně nějakou otázku nebo problém, kterému se budete chtít více věnovat, takže on je ochotný vždycky vyjít aktuálně vašim potřebám, že budeme to monitorovat podle vašich potřeb. Perfect. It will be Zuzi who will be translating you, but I will be online and I will connect all. So definitely I can talk also. Yeah. Oh, yes, great. Thank you so much. Thank you. Janino. Ano? Okay, one more question. Prosím tě, moc mu poděkuj za ty znalosti. Mě jde stoupili raz po zádech, takhle to propojení vlastně jsme, i když jsem už 30 let v církvi, tak nikdy jsem tohle neslyšela. They want to thank you. Poděkuj, ať mu Pán Bůh žehná a děkujeme. Aha. Věřím, že to říkám za všechny. Určitě jo, Karoli, děkuji moc taky. They want to thank you very much, because they have goosebumps from what they heard. Because they never heard such a deep connection with the today's life and the experience of Daniel. So it was very useful for them and they want to thank you, all of them. Amen. Amen. Also, so we pray that God give you also a blessed Sabbath and greetings to your Amen. Wife. Yes, and we will meet on Wednesday at 6:00. Yeah, the same time. Okay. Blessed Sabbath to everyone. Thank Happy you so Sabbath. Much. Thank you. Also to you. God bless you. Bye bye. Blessings. Bye bye. Ciao ciao. Ciao ciao.